50, jezdí 14 let. Dosavadní úspěchy mezinárodní mistr České republiky juniorek v roce 2010, mistrovství světa na Francii 20. místo, letos odjetí kompletního mezinárodní mistrovství Rakouska a průběžné prozatím 4. místo, třída MX, to chce potlesk. S číslem 150 Dominik Procházka, věk 19 let, bydliště Žamberk, sponzor Pro Motor Racing Team, stroj 450, jezdí 10 let, dosavadní úspěchy mistr České republiky, byl na mistrovství světa, myslím si, že taky zaslouží potlesk. MX Profi s číslem 57 domácí jezdec takřka David Matocha, věk 22 let, bydliště městečko Trnávka. Sponzor MX MTO Racing Team, stroj KTM 450, jak dlouho jezdí od roku 2000. Asi jsem to jo. A oblíbená trať městečko Trnávka, jak jinak. Oni tady napsali startovní čísla, ale já nevím, kdo nám teďka ne, jo. 51, ale já tady mám startovní čísla. Vodáka. Oni totiž neumí jezdci psát, oni tam mají napsaný kategorii a startovní číslo, a my ho tady asi nemáme. Takže to prostě Vodáka, každý ho zná. S číslem 38. Radek Iršner, věk 19 let, bydliště Jevíčko, domácí jezdec, sponzor Samodomo, stroj Honda 450, závodní 3 roky, odmá, nějaký pohár, oblíbená tratěná Jevíčka. S 27 taky nemáme číslo, jméno, ježišmarja. Hledáme, a víc nám to tak, že nenajdeme. Tak, Jakub Kobylka, věk 20, bydliště Boskovice, sponzor nástroj Yamaha, jezdí od 5 let, oblíbená trať Bělovička. S číslem 123 taky nevíme jméno. Nemají to vyplnění bordeláři. A i číslo si vyplňoval. No jo, ale tady nelístku, já někde dělal zařadí, že jo? No. Jiří Zavadil, věk 20 let, bydliště Grunov, nebo Grinov, sponzor tačka, stroj Suzuki, RMZ 250, jezdí 5